můžete se zařadit. Jdeme na kategorii seniorky Baton Classic Defilé. 6. místo mělnické mažoretky. 5. místo Nesí Trutnov. 4. místo novoborské mažoretky. Druhý vícemistr České republiky v kategorii seniorky Baton Classic Defilé Alice Vítkov. První vícemistr České republiky mažoretky Cheerlady Střebíč. Fanfára pro vítěze mistr České republiky seniorky Baton Classic Defilé. A já doufám, že z toho Anetka neporodí. SKP Nymburk. Druhý vícemistr Alice Vítkov, první vícemistr mažoretky Cheerlady Střebíč, mistr České republiky SKP Nymburk. Kdo se podívá do Liberce? SKP Nymburk, Cheerlady Střebíč, Alice Vítkov, novoborské mažoretky a také Nesí Trutnov. Gratulujeme.